Pradávné energie našich předků. I'm home already. I'm home is here. Kam to vezmem? Chtěj, tady nahoru. Udělej polohu. Bude velký lockdown. Tak si to musíme dneska ještě honem užít. Užít. No. No. Schválí. To se neboj. Pápa. A my jsme zde ve své vibraci. Dáme v zahradě. Necháme si nic líbit. Budeme si užívat krásné předjaří. Společně se svou láskou zde oslavím pozdního Valentína. Vracím se domů, tady jsem se narodil. To teda potěšká. Tamhle nahoře je můj pokoj. No to jsi to teda dotáhl vysoko. Tamhle nahoře je můj pokoj. A co teď děláš tady dole? Ukážu, kde bydlím. Tak je. Super. To dne začínám mít pocit, že jsem na jiné planetě. Jak si děti hrají na princezny. Cože? Je velký klenutý most. Wow, to je krásná. Tady. Ty pentagramy. To je fakt pěkný. Vlastně jsi tady, že? Aha. Chceš jít po schodech nahoru? That's right.
Bye bye. Vycházíme z našeho domu. You feel it in your intestine. I know it's hard to swallow.